Vážené dámy a pánové, já bych se na úvod vyjádřil k tomu, že hrozba migrační vlny nekončí, naopak eskaluje, jak víte, tak na řeckém ostrově Lesbos jsou aktuálně nepokoje, které musí potlačovat policie. Prostě ta vlna pokračuje dál, takže ti politici, co říkali, že je migrační vlna zažehnána, co říkal například premiér Babiš, že to má pod kontrolou, tak se ukázali samozřejmě, že jsou nepravdivé ty zprávy. Naopak ta situace se zhoršuje, protože prezident Erdogan, turecký prezident, vyznavač islámu, prezident Erdogan pohrozil, že umožní milionu syrských migrantů opustit Turecko a odcestovat do Evropské unie, pokud nebude na severovýchodě Sýrie ustavena bezpečnostní zóna. O tom možném otevření hranice turecký prezident hovořil minulý týden ve čtvrtek v projevu ke své vládnoucí straně spravedlnosti a rozvoje. Pod pojmem syrský uprchlík či migrant se ve skutečnosti mnohdy skrývají poražení islamisté a neboli militanti Islámského státu a teroristé různých radikálních skupin, což vidíme i na událostech, které se dějou v západní Evropě a které by zejména v Sýrii, Iráku a v dalších zemích čekali za ty skutky, co udělali, v podstatě za ty zvěrstva, které se dopouštěli při boji s Islámským státem, tvrdé tresty. Evropská unie, bych chtěl rád upozornil, že Evropská unie poskytla Turecku za souhlasu české vlády v období roku let 2016 až 2018 3 miliardy eur, což je přibližně 77 miliardy korun. A stejnou částku by mělo opět Turecko, které vydírá státy Evropské unie, vydírá i v podstatě Českou republiku, tak by mělo dostat stejnou částku také v období let 2019 až roce 2023. A z této částky 3 miliardy eur, což je úplně astronomická částka v situaci, že my nemáme tady na důchody a nemáme na podporu, respektive vláda odmítá podpořit pracující rodiny s dětmi, odmítá zvýšit razantním způsobem invalidní a starobní důchody, tak se Evropská unie, vedení Evropské unie, diktátem rozhodlo, že 2 miliardy eur z těch 3 miliard půjdou z rozpočtu Evropské unie, do kterého přispívá i Česká republika, ale 1 miliardu zaplatí členské státy. A teďka ta pointa, proč o tom hovořím, že na Českou republiku padl diktát Bruselu ve výši účtu 11,38 milionů eur, to znamená 290 milionů korun. To znamená vyděračskému Turecku, protože jsme pod diktátem Evropské unie, tak Česká republika a vláda hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM podpořila zaplacení této částky v loni v listopadu. A podpořila, že se dá Turecku 290 milionů korun na kvůli jeho vydírání a kvůli tomu, že Evropská unie nedokáže říct jasně nulová tolerance nezákonné migrace, jasně nedokáže osekat jakoukoliv sociální podporu těmto nezákonným migrantům, tak opět čeští občané budou platit ze svého na úkor našich postižených dětí, na úkor našich invalidů, na úkor našich starobních důchodů, na úkor pracujících rodin s dětmi. A 290 milionů korun vláda ČSSD, hnutí ANO a KSČM chce dávat zase Turecku pořád dokola. Protože prostě, jak říkám, nejsou schopní říct stop migraci, nulová tolerance migrace, tak jako to udělal partner SPD a můj přítel Matteo Salvini v Itálii. To znamená, ty metody jsou, lze to velice jednoduše realizovat, jak zastavit migraci, vys náš přítel a partner SPD i v Evropském parlamentu, italská Lega Mattea Salviniho, ale prostě vláda to vidí jinak. Jenom připomenu, že v minulém volebním období vláda hnutí ANO, ČSSD a tenkrát ještě s KDU ČSL v koalici dokonce tady navrhovala bezvízový styk pro Turecko. A já si sám vzpomínám, že jsem navrhl minulé volební období usnesení sněmovny, které prošlo většinově minulé volební období, kde sněmovna právě uložila vládě, aby odstoupila od toho záměru prosazovat bezvízový styk pro Turecko. Takže opravdu s tímto přístupem hnutí ANO ČSSD a ještě tenkrát KDU ČSL nyní s podporou KSČM SPD zásadně nesouhlasí. Protože na úkor našich lidí se bude podporovat islamistický Erdogan a bude se podléhat jeho vydírání jenom z toho důvodu, že naše vláda a vedení Evropské unie neumí říct jasné slovo, to znamená nulová tolerance jakékoliv nezákonné migrace, tak jak to prosazoval Matteo Salvini. A doplácí na to prostě všichni občani.
No a samozřejmě, pokud Erdogan své výhrušky splní, což Evropská unie a česká vláda mu jde na ruku, tak samozřejmě tu plnou odpovědnost za to bude mít Brusel a Babišova vláda. V této souvislosti my jako hnutí SPD znova apelujeme na to, že je potřeba připravovat Českou republiku tak, abychom mohli zajistit ostrahu našich vlastních hranic, což v současné době nejsme schopni. Ostatně pohraniční stráž byla zrušena v rámci vstupu do Evropské unie, takže my jsme v podstatě bezmocní proti tomu diktátu Evropské unie. A samozřejmě potřeba připravovat soubor našich vlastních bezpečnostních opatření, protože vidíme, jak se situace eskaluje v západní Evropě a ostatně i Slovinsko již staví plot, slovinská vláda rozhodla k zajištění bezpečnosti, postavilo a staví plot, už postavilo část a staví další část plotu na hranicích s Chorvatskem. To znamená, dokonce mezi dvěma zeměmi Evropské unie je stavěn plot, právě proto, že slovinská vláda k tomu přistupuje odpovědně na rozdíl od české a chce chránit bezpečnost a majetek občanů Slovinska. My, když jsme tento návrh přednesli, tak ministr vnitra Hamáček to označuje, z ČSSD to označuje za strašení, za předsudečnou nenávist, prostě to jsou zoufalé výrazy úplně řekl bych politika, který je mimo, to znamená zatímco Slovinsko se k tomu staví takto, ostatně i další země si chrání své hranice, tak v podstatě česká vláda a ČSSD ten problém bagatelizuje. To znamená, to je dneska ten stav a já bych chtěl na to upozornit, že opravdu ta situace začíná opět eskalovat a SPD upozorňuje, nabízí konkrétní řešení. Hlavně zásadně souhlasíme s tím, aby se 290 miliony korun z českého rozpočtu tímto způsobem podporal vyděračský Erdogan, jenom protože česká vláda se neumí jasně postavit proti diktátu Bruselu a říct prostě nulová tolerance této migrace. Dobrý den, dovolte mi krátce se vrátit ke státnímu rozpočtu na rok 2020. Celý srpen jsme viděli informace a slyšeli informace Ministerstva financí o připravovaném rozpočtu. Ministerstvo financí samozřejmě hledá, jak zvýšit příjmy do rozpočtu a na kom ušetřit. Je to z toho důvodu, že zpomaluje ekonomický růst, že například Německo už se nachází v ekonomické recesi a samozřejmě Česká republika ještě jakousi setrvačností má poměrně dobrý ekonomický růst, ale my v SPD se obáváme, že tomu příští rok tak už vůbec nebude. Z toho důvodu je nutné provést základní změny v hospodaření státu. My odmítáme, aby to tato vláda řešila zvyšováním daní a proto navrhujeme například okamžitý stop stav na náklady státní správy, zastavení financování neziskových organizací s politickým programem, konec sociálního komfortu pro nepřizpůsobivé občany a ukončení drahých neefektivních zbrojních zakázek a korupčních dotačních problémů. Pokud tyto věci vláda nebude dělat a nebude respektovat ekonomickou realitu, která už dnes přichází do Evropy, potom se obáváme toho, že nás čeká právě to zvyšování daní, které my odmítáme a které už vláda avizuje, například zvýšení daní u alkoholu, cigaret, spotřební daní a podobně, a zvyšování inflace a postihne to především zaměstnance, živnostníky a seniory. Děkuji, nyní předávám slovo panu Kotanovi. Tak dobrý den, já bych velice rád představil novelu trestního zákoníku, kdy v bodu 29, což je paragraf nutná obrana, posilujeme práva slušných a řádných občanů v České republice, kteří jsou doma nějakým způsobem přepadeni a jedná se vlastně o prosazení jednoduchého principu můj dům, můj hrad. Nově tedy navrhujeme, aby byl přidán do tohoto paragrafu bod číslo 3, který by měl toto znění. O nutnou obranu se jedná, jde-li o obranu vedenou vůči osobě, která neoprávněně vnikla do cizího obydlí za použití násilí nebo pohrůžky bezprostředního násilí nebo překonáli překážku, jejímž účelem je zabránit vniknutí. Pokud takové jednání může vyvolat u obránce oprávněnou obavu a z ohrožení života, zdraví nebo života a zdraví jiné osoby. To by byl tady tento paragraf.
Tak, abych to komentoval, tak tahle ta novela zákona trestního zákoníku, kterou navrhuje nově SPD a podáme ji do systému v nejbližších dnech, máme to již hotovo, tak samozřejmě reflektuje tu situaci, kdy čeští občané jsou často přepadáváni doma, ostatně vidíme to, někdo je přepadne, někdo vnikne do domu v noci třeba, když spí a podobně. A teďka v podstatě občan váhá, protože takzvaný institut nutné obrany je v České republice dneska pojatý tak, že v podstatě i ten, kdo je přepaden a brání se, tak je potom ještě označen, je ještě potom odsouzen za to, že použil neadekvátní obranu. No jenže jak můžete, když jste přepaden třeba někdy v noci například, posuzovat, jestli ten kriminálník má v ruce nějakou zbraň, jestli nůž nebo pistoli nebo co vůbec. Prostě reflexivně se bráníte, protože jste přepaden ještě u sebe doma. Do toho zákona jasně dáváme, že je potřeba překonat nějakou překážku, znamená třeba zámek, máte zamčené dveře, plot přelézt a podobně. Ale dneska byste se rozmýšleli v noci, přestože jste oběť, jakým způsobem se máte bránit, aby ještě jste nebyli kriminalizováni. To je přeci úplně šílená situace. To znamená, my posouváme ten institut nutné obrany k tomu, aby byla posuzována u soudu ta práva toho napadeného a nikoli v pocity toho útočníka, v podstatě, když to řeknu jednoduše. Takže my to prostě považujeme, že to je dobrý návrh. My, protože jsme v evropském právním prostoru, tak to neposouváme až k tomu americkému návrhu, aby to mělo šanci projít, protože americký návrh, kde v podstatě ani nemají ploty kolem pozemků a v podstatě, když oslovíte a v podstatě nesmíte střelit ze zadu, ale v podstatě, když vás přepadnou, tak v podstatě jenom na základě výzvy, vy už se můžete bránit třeba i střelnou zbraní, tak samozřejmě to si dokážeme představit, že v České republice neprůchozí v evropském právním prostoru. Takže my to navrhujeme prostě překonání překážky a v takovém případě, protože ten pachatel, ten zloděj nebo násilník nebo prostě kriminální, krátce řečeno, tak překonává vědomě překážku, vědomě jde loupit, nebude přepadávat, to je prostě jeho problém, prostě to nemá dělat, že jo, a když vás prostě přepadne v noci podobně nebo vaše blízké, tak vy máte jasně, máte návrh správního hlediska, byste měli pak, že by bylo přijata naše novela zákona, že prostě je vám dáno za právo. A já myslím, že to je dobrý návrh, doufám, že ostatní politické strany podpoří, protože já myslím, že je nutné v současné době opravdu posílit práva slušných a řádných lidí tak, aby se nebáli alespoň doma, aby jasně doma všichni jsme věděli, že právo je na naší straně a naopak, aby ti gauneři, ti kriminálníci, prostě jim bylo jasné, že když se budou někam vloupat nebo budou ti někoho přepadnout doma, takže prostě právo není v žádném případě na jejich straně. Aby to bylo prostě od začátku všem jasné, jaké to může mít důsledky. Děkuji. Tak, já bych to vzal velice krátce, u důchodů se přikloníme k senátní verzi, ne protože bychom nějakým způsobem podporovali senát, ale je to v souladu s tím, co jsme navrhovali i v poslanecké sněmovně, protože samozřejmě my jsme pro to, aby se zvýšily důchody co největšímu spektru, o spektru seniorů, anebo těch, co mají nárok na důchody, ať jsou to invalidní nebo starobní důchodci, a ten senátní návrh, ta senátní úprava, reflektuje, jenom připomenu, že ve sněmovně my jsme navrhovali tak, aby důchodci s nejnižšími důchody, kteří mají do 10 000 korun čistého, tak aby dostali navýšeno ještě o další 900 korun navíc, to znamená, bylo by to 1800 korun. Navrhla to naše poslankyně Lucie Šafránková, místopředsedkyně sociálního výboru, tento návrh byl široce diskutován, jestli si pamatujete, před dvěma měsíci, ale byl nám zamítnut, to znamená, tato vláda hnutí ANO ČSSD a s podporou KSČM nechce podpořit ty občany s nejnižšími důchody do 10 tisíc. Přitom my jsme jasně říkali, a myslím, že to ví všichni, že na ty důchody do 10 tisíce nedá prostě vyžít.
Takže přesto byl náš návrh zamítnut. Proto my rozhodně podpoříme jakékoliv navyšování důchodů tímto směrem. To je určitě, jenom bych připomenul v této souvislosti, že nám tady leží ve sněmovně už delší dobu návrh zákona SPD na uzákonění minimálního důstojného důchodu ve výši hranici chudoby, kterou stanovuje Evropský statistický úřad, takzvaný Eurostat. Pro Českou republiku je to cirka 12 000 čistého dneska. Jo? A ten základní minimální důstojný důchod zákonný, to má řada západních zemí, to má při tom uzákoněno. My v České republice nemáme a opět vláda to odmítá podpořit. Jo, a znova říkám, že na důchody do 12 000, do 10 000 prostě nedá vyžít. Takže tady ten návrh je, takže my podpoříme tu senátní malou úpravu, že to ještě rozšiřuje ty mantinely těch, kdo dostanou trošku přidáno důchody, ale ty naše návrhy jako SPD jsou mnohem širší, jsou systémovější, leží nám tady ve sněmovně, vláda je blokuje, takže to je ta odpověď a budeme to prosazovat dál. Jo, proto je to jeden z důvodů, proč usilujeme o to, abychom mohli být součástí nějaké vládní konstelace, abychom mohli pomoci nejenom starobním, ale i invalidním důchodcům. Další otázka státního zastupitelství. Určitě si myslíme, že je návrh paní Benešové k diskuzi, my jsme se s ní sešli, diskutovali jsme. Určitě je to k diskuzi, protože na jednu stranu nám vadí u problematiky státních zástupců, že tam není posílená jejich odpovědnost. Oni pořád mluví o nějaké samostatnosti, o nějaké posílení svých práv, ale kde je jejich odpovědnost za to, když potom soudce návrh státních zástupců posílá občany do vazby? V mnoha případech se pak ukáže, že jsou ve vazbě neoprávněně. Stát platí odškodné, často až milionové, ale to zaplatí všichni daňoví poplatníci za tu chybu státních zástupců. Teď to přeci není možné. V každém zaměstnání mají pracovníci hmotnou odpovědnost. A já už jsem minulé volební období tenkrát předsedovi ústavně právního výboru Jeronýmu Tejcovi, dneska náměstkovi na ministerstvu spravedlnosti, jsem mu navrhoval, abychom dali státním zástupcům určitou hmotnou odpovědnost, třeba i s určitým limitem, do jaké částky by se spolu podíleli v případě těchto spackaných návrhů, kdyby se měli finančně spolu podílet na tom vyplácení toho odškodného, aby si uvědomovali taky nějakou přímou odpovědnost, aby se potom neničili lidem životy, jako kteří potom, když se ocitnou ve vazbě, pak jsou propuštěni, že to byl omyl vlastně, tak v podstatě se těžko můžou vrátit už potom do zaměstnání a do společenského života, protože samozřejmě si pak občané v okolí řeknou na každém šprochu pravdy trochu a mají zničené životy. Takhle to prostě fungovat nemůže. A já jsem to řekl i na komisi pro ústavu minulý týden, kdy opět tam byl lobbing právě ze strany ČSSD, aby dokonce nově zákon o státním zastupitelství se stal ústavním zákonem. Tam předložila paní Valachová v písemné formě svůj návrh za ČSSD. To znamená, v podstatě by Senát blokoval jakékoliv změny zákonů, co týče státního zastupitelství, že dneska je to v podstatě normální zákon. Že jo, to znamená, navrhne, třeba projde sněmovnou, Senát i kdyby vetoval, tak sněmovna může přehlasovat, prezident republiky podepíše a jde to. Ona by z toho chtěla udělat ústavní zákon, což je totální blokace všeho, zvlášť když vidíme, jak Senát v podstatě postupuje politicky. To znamená, a nikoliv v podstatě vyvážení nebo nějak řekl bych s určitým nadhledem. Takže my určitě si myslíme, že ty návrhy ČSSD jsou úplně neadekvátní. Naopak si myslíme, že je potřeba posilovat odpovědnost státních zástupců a žádají to i naši voliči, protože jsou nespokojení s tím justičním systémem, který je v České republice. Poslední je případ paní Jourové. No tak já myslím, že to je opravdu komedie v přímém přenosu, protože já bych připomněl, že paní eurokomisařka Jourová za hnutí ANO měla v minulých 5 let na starosti jako eurokomisařka za 500 000 měsíčně práva spotřebitelů. Já bych to tady chtěl jenom připomenout. Za 5 let nedokázala vyřešit dvojí kvalitu potravin. Za 5 let nedokázala dořešit kvalitu potravin v zemích střední a východní Evropy. Takže kdyby to bylo v normálním zaměstnání, tak naopak už je odvolána, respektive v žádném případě by nebyla nominována na ještě lukrativnější post, tím myslím politicky lukrativnější post, místo předsedkyně Evropské komise. Takže za to, že v podstatě nedokázala prosadit zrušení dvojí kvality potravin pro Českou republiku a pro české občany. Ještě dostala další odměnu od hnutí ANO a od vlády hnutí ANO, ČSSD a KSČM a dostala ještě lukrativnější post, také za 500 000 měsíčně a to dokonce bude mít na starosti ještě právní věci v Evropské unii. To znamená, aby jsme si představili, je to perzekuce nepohodlných názorů členských zemí, například Maďarská a Polska, protože
To jsme viděli minulé volební období, že když odmítali přijímat migranty, tak ještě Evropská komise proti nim vedla řízení. Takže to dneska bude mít na starosti paní Jourová, což je pro nás úplně nepřijatelné portfolio, nejenom z hlediska schopnostního, ale z hlediska demokracie a svobody v Evropě. A bude mít na starosti cenzuru sociálních sítí, bude mít na starosti perzekuci států, které se nepodvolují diktátu Evropské unie. Takže to opravdu, já na místě paní Jourové bych to prostě odmítl. Ale je vidět, že prostě ty zájmy jsou tady úplně jiné a zájmy vládní koalice jsou jiné, takže my s tím žádným případem nesouhlasíme a myslím, že je to ostuda a že je to plivnutí do tváře svobodě a suverenitě členských zemí Evropské unie, hlavně těm českým občanům, kteří si přejou svobodu a suverenitu České republiky. Tady já nevidím žádné další dotazy, děkujeme za pozornost. Děkuju, naschledanou.